Krásný večer. Máme 6 hodin v neděli a já jsem se nahlásila z Facebook Live na nové téma. Téma bariér, které v téhle skupině asi úplně nové není, ale asi byste v ní museli šmátrat hodně hluboko, protože tahle skupina existuje už 5 let a za tu dobu samozřejmě už leco se v ní objevilo. A jak se neustále přidávají nové a nové, nový a nový zájemci a zájemkyně o access k téhle modalitě a tím i do téhle skupiny, tak bariéry opět chtěli vysvětlit, chtěli pozornost. Takže od zítřka nám začíná v téhle skupině nová série, tuším 4 týdenní, 3,5 týdenní. A z citáty ohledně bariér a toho, co to je. A já jsem se, než nám tahle nová série zítra odstartuje, chtěla na to téma podívat. Možná, že spousta z vás už víte, co to je. A v jakém kontextu se o bariérách bavíme vlastně v Accessu, co to znamená. Je to něco, co používáme na začátku skoro každého energetického cvičení, ať už znáte sezení SOP, které mění energii našich energetických systémů do více možností. SOP se taky jmenuje Symphony of Possibilities, neboli Symfonie možností, anebo jakýkoliv třeba energetický tah a jakékoliv jiné cvičení, relaxační cvičení, anebo cvičení na expanzi. V rámci Accessu víte asi, že spousta z nich bude mnohem efektivnější a většina z nich začíná tím, že spouštíme bariéry. A toto vlastně je ty bariéry. Access Consciousness je modalita, která se zabývá přístupem k vědomí. Access je přístup, consciousness je vědomí. A když se zaměříme na tu oblast vědomí, což to není vědomí, vědomí zahrnuje vše a nic nesoudí. To je definice vědomí zakladatele Access Consciousness Garyho Douglase. Vědomí zahrnuje vše a nic nesoudí. Když se podíváme na tu oblast vědomí, tak se vlastně bavíme o energii. Tak se vlastně bavíme o energii, protože my, co by nekonečná bytost, a tak se na nás dívá Access Consciousness, na nekonečnou bytost, která si vybrala momentálně zkušenost v těle a tím pádem jsme tady na téhle planetě a můžeme mezi sebou komunikovat a můžeme se posouvat tam, kam bychom chtěli, namísto toho tam, kam nechceme. Nekonečná bytost ve své podstatě je energií, prostorem a vědomím. Energií, prostorem a vědomím. A každý z nás si asi dokáže představit, že každá bytost na planetě funguje z jiného vědomí a že každá zaujímá nějaký jiný prostor. Možná máte ve svém okruhu známých anebo lidí kolem sebe ty, kdo fungují z obrovského prostoru, kdo jsou nesmírně tvůrčí, kdo dokáží posunout věci vpřed, kdo dokáží inscenovat nové možnosti. A kdo dokáží uvést věci v chod, fungují z obrovského prostoru, ve kterém se orientují a komunikují s nejrůznějšími energiemi, s nejrůznějšími možnostmi a jsou schopni je přivést sem. A pak tam máme energii. Energie je to, z čeho se skládá všechno ve vesmíru. My jsme energie a cokoliv kolem nás je také energií. A když jsme ochotní být energií a nemít úhel pohledu na nic, nemít žádné pevné úhly pohledu, nezastávat pevné úhly pohledu na nic a nemít soudy na sebe a tím pádem ani na nic kolem nás, tak jsme obrovským energetickým polem, obrovským prostorem a naše energie a náš prostor budou nesmírně tvůrčí. Budeme schopni si vybírat z toho množství možností, které nám vesmír neustále poskytuje, to, co bude vytvářet daleko více v našem životě. A to zní možná teoreticky, jakmile začnete dělat Access Consciousness a začnete čistit
svou energii, to znamená odstraňovat ten energetický náboj, který jsme vbudovali do svého systému právě těmi pevnými uhly pohledu, které si vytváříme na nejrůznější záležitosti a v podstatě na cokoliv. Jakmile se začneme zbavovat tady toho energetického nánosu, který je uložený v polaritě a který znamená, že některé věci se nám líbí a některé věci nesnášíme, že někteří lidi jsou nám sympatičtí a na některé bychom nejradši odstřelili. A jakmile začneme tady v tomhle mít více dovolení, to neznamená, že se musíme kamarádit s každým, nebo že musíme na naši oslavu narozenin pozvat úplně kohokoliv, ale jakmile přestaneme mít pevné úhly pohledu a soudy na ostatní kolem nás, tak se zvětší náš energetický prostor a ty bariéry, spoza kterých jsme zvyklí fungovat, se v podstatě začnou rozpouštět, uvolňovat a mizet. A bariéry totiž nejsou nic jiného, než ty naše soudy, závěry a pevné úhly pohledu. A to je to, co nám v životě brání v přijímání a to je to, co nám v životě brání tomu vidět věci tak, jak opravdu jsou. Když si vytvoříme na někoho pevný úhel pohledu, tak zaprvé nebudeme schopni od té osoby přijímat a za druhé nebudeme ani schopni vidět, co by nám mohla nabídnout a nebudeme ani schopni vědět, jakým způsobem se momentálně, co se děje v její vesmíru. Těmi přes ty bariéry, co jsou naše pevné úhly pohledu, si vlastně uzavíráme jednak přijímání od těch bytostí, které soudíme, anebo na které máme pevné úhly pohledu, a jednak se bráníme vědomí o nich a tím, že vytváříme, vyhazujeme, zvedáme tady tyhle bariéry, tak je naše vědomí toho, co se děje kolem nás, omezené. Je omezené těmi našimi pevnými úhly pohledu a to znamená, že vesmír nám může ukazovat jenom to, co si myslíme, což je ta omezená realita, která se nehýbá a která stagnuje a ve které se nemůžeme, ve které to vypadá, jako bychom nebyli schopni vytvořit změnu. Ta je daná jenom tím, co si myslíme. A to, co si myslíme, obrovské části vůbec nepatří nám, vůbec nejsou naše názory, vůbec nejsou naše pevné úhly pohledu, jsou to záležitosti, které jsme se naučili, když jsme byli malí, které jsme skopírovali, kterým jsme uvěřili, přestože s náma velice často nemají nic společného, takže ty bariéry, spoza kterých fungujeme a v momentě, kdy si je začneme zvědomovat, tak zjistíme, že spoustu názorů, které máme na cokoliv, na peníze, na práci, na rodinu, na výchovu, na vzdělání, na těla a lékařský systém. Spousta tady těchto záležitostí, kterým věříme a podle kterých vytváříme náš život, v momentě, kdy se na ně začneme dívat a začneme o nich pokládat otázky, tak zjistíme, že vlastně to ani nemusí být úplně takhle. Že vlastně pro nás to možná funguje ještě trošku jinak. Že vlastně my můžeme mít k dispozici ještě jiné volby, než měli naši rodiče, než měli než měl někdo, od koho jsme tady tohle převzali a od koho jsme se to naučili. A to je obrovská síla excesu, to, že nám ukazuje věci tak, jak platí pro nás, tak, jak jsou pravda pro nás, a ne tak, jak si to myslí všichni kolem nás. Spousta z vás ví, že základním tréninkem v rámci Access Consciousness je Access Bars, vřele doporučuju. Úžasná modalita, kde se dotýkáme 32 bodů na hlavě a naše tělo může odplavovat tady tuhle polaritu, kterou jsme si nazbírali v životě, ty pevné uhly pohledu, které pro nás nefungují, ale ze kterých my fungujeme, jako by byly svaté. Naše tělo se jich zbavuje velice rádo a to vlastně vytváříme pomocí sezení Access Bars. A ten trénink, který vlastně získáváme k dispozici, jakmile se naučíme Access Bars, je 4denní foundation, respektive dříve 4denní, teď 3,5denní trénink čerstvě. A tenhle trénink se mění každým rokem, letos se nám změnil velmi a přibylo do něj čištění něčeho, čemu se říká domnělé reality a potřeby reaktivních realit. A to je to, jakým způsobem my si vytváříme ty pevné úhly pohledu, ty názory, ty soudy na ostatní. My se domníváme, že věci jsou tak a nebo tak,
A protože se domníváme, že tak jsou, tak už nejsme schopni vidět, jak jsou. Protože v momentě, kdy si o tom začneme něco myslet, tak už vlastně nemůžeme vnímat a vědět, co se tam děje. Takže to je vytváření domnělých realit a potom ta potřeba reaktivních realit na domnělé reality ostatních a je něco, co vytváří z našeho života, co nás vlastně drží v klaci, něco, co nás upoutává do té reality, tak jak ji mají ostatní kolem nás a neumožňuje nám to mít volbu. Přitom spousta z nás, dovoluji si tvrdit, že asi každý z nás má ty zkušenosti, kdy si všichni kolem myslí, že věci jsou A, my víme, že jsou B a když si vybereme B, protože víme, že to prostě není tak, jak to dělají všichni ostatní, tak to pro nás vytváří daleko více a nedostáváme se do stejné pastě, nedostáváme se do stejných omezení jako ta většina kolem, která si vybírá určitý přístup, jenom protože to tak dělají všichni kolem nebo protože to tak řekli v televizi. A to je tam, kde jsme ochotni transcendovat ty domnělé reality a potřebu reaktivních realit, kde fungujeme opravdu ze svého vědomí, co by nekonečná bytost a vybíráme si vědět a vybíráme si fungovat z toho prostoru, ne spoza bariér, ale z toho prostoru, který je daleko širší z toho prostoru možností a vědomí, které máme k dispozici, pokud se neomezujeme tím, co si myslíme, že bychom měli dělat. Vidím, že mám reakci. Taky zdravím, krásnou neděli. Jdu se podívat, jestli to najdu v rychlosti. Tak se podívám. Kdo píšete? Ahoj, Jaruško. Já jsem si myslela, že je to Jarka ze Slovenska. Pokud máte nějaké dotazy, tak jsem s nimi. Takže bariéry nejsou žádné specifické energie, není to něco, co by vytvořil v našem životě někdo jiný, není to ani něco, co by nám jakýmkoliv způsobem přispívalo. Bariéry jsou vždycky naše vlastní pevné úhly pohledu, ať už usoudíme, že něco je úžasné nebo že něco je příšerné. V momentě, kdy se přestaneme ptát, kdy nejsme otázkou, tak nemáme vlastně jinou možnost, než vytvářet náš život jako omezený. Takže jaké by to bylo zakomponovat do našeho života stále více otázek? Co je tady možné? OK, tohle se mi úplně nelíbí. Co jiného je tady ještě možné? Jakým způsobem to můžu obejít? Jakým způsobem to můžu vytvořit jako přínosné? Co když mám tady ještě jinou možnost? Jakou jinou možnost tady ještě mám? Co by mi tady přispělo, s kým se o tomhle můžu poradit, kdo má o tomhle víc informací. To jsou všechno otázky, které v momentě, kdy je začneme pokládat, tak se před námi začnou otevírat možnosti a zjistíme, že věci se neustále mění, že věci nezačnou stagnovat a nespomalí se natolik, abychom někde uvázli na mrtvém bodě. Takže to, že na začátku každého energetického sezení s excesem spouštíme nebo zatláčíme do země ty bariéry, které kolem sebe máme, spousta z nich je nevědomých. Někdy víme, že si o něčem myslíme to a to a to, a někdy víme, že to ani úplně nefunguje, ale ještě se toho nechceme zbavit. Ale o spoustě pevných úhlů pohledu, které máme na peníze, na tvorbu, na těla, a v podstatě ani nevíme, že to je to, co si myslíme, jenom jsme to skopírovali z našeho okolí. A proto v Excesu máme nejrůznější tréninky, které se týkají peněz, které se týkají tvorby, které se týkají těl, kde tady tyhle pevné úhly pohledu uvolňujeme a vytváříme daleko více vědomí a pak zjišťujeme, že peníze k nám chodí, aniž bychom se stresovali nebo aniž bychom museli tvrdě pracovat. Že jsme schopni otevřít proud tvorby, kdy nám přichází inspirace, kdy jsme schopni psát knihy anebo vytvářet tréninky, což jsme před lety vůbec netušili, že máme takovou schopnost. A že máme daleko větší lehkost ve vztazích tam, kde dřív jsme byli ten, kdo po každém musel všem jenom pomáhat a starat se o ostatní, takže naraz kolem sebe máme osoby, které jsou schopné nám přispívat a spolutvořit s námi. Takže to všechno je způsobeno tím,
že když na věci nemáme pevné úhly pohledu, tak otevíráme úplně jiné ještě možnosti a úplně jiné volby. Michala píše, že bariéry pochopila až na foundation. To je jeden z tréninků, já jsem vlastně to téma nakousla, jeden z tréninků, kde se tady tímhle rozhodně zabýváme a skvělé na tréninku, jako je foundation, pokud ho absolvujete s někým, kdo ví, o čem je access, je, že jste 4 dny, respektive 3,5 dne, přítomní v prostoru někoho, kdo nefunguje spoza bariér a kdo nemá pevné úhly pohledu a kdo vám neustále pokládá otázky. Samozřejmě, že otázkami začínám, já třeba na foundation začínám otázkami účastníků každý den a pro otázky účastníků jsme otevřeni každý den, ale v Accessu nikdy nedostanete odpověď v tom smyslu, tohle je tak a tak, ale dostanete další možnosti a prostor pro to začít se ptát možná ještě trošku jinak. Napiju se. Takže téma bariér. Každopádně tenhle Facebook Live není o tom že to všichni pochopíme a začneme fungovat bez bariér, ale jsou to jenom další informace pro to podívat se na to, z ještě trošku jiného úhlu pohledu, podívat se na to možná poprvé v životě po energii na místo z hlavy. A další 3,5 týdne v téhle skupině budou citáty ohledně bariér. Proč, nebo jak se to přihodilo, já jsem v Holandsku facilitovala trénink ohledně tohohle tématu a ohledně ten trénink byl v podstatě ohledně tématu přijímání bariér a pevné úhly pohledu. Nám brání v tom přijímat a po tomhle tréninku mi moje jedna z mých organizátorek vypsala asi 30 citátů, něco, co jí připadalo jako naprosto objevné a nové. Z toho, co jsem říkala, a já jsem na základě toho si sedla a vyrobila novou sérii. Takže to je to, co se od zítřka objeví v téhle skupině a vím, že se nám objevila otázka. Zkusím ji najít, nevím, jestli se mi to teďka podaří. Vím, že se nám objevil Vytvoř svůj život dneska, tam, kde jsem sdílela, protože bude tenhle Facebook Live, otázka ohledně, já si myslím, že to najdu tady, ještě mrknu vedle, otázka ohledně, nechci to formulovat sama, protože tam už to už bylo určitým způsobem formulované, takže by bylo rozumnější se na to jenom podívat. Se zeptat, je bílé ochranné světlo bariéra? Nemám v tom jasno. Sama bych řekla, že to vytváří určitou bariéru, ale někde jsem četla, že to Gary snad i někomu doporučil proti těžkým snům. Takže bariéra v tom kontextu, v jakém se o tom v Accessu bavíme, jsou naše pevné úhly pohledu a závěry, kterýma omezujeme to, co jsme schopni vytvořit. Co se děje ve spánku, je, že my co by bytost odcházíme, naše tělo tam zůstává. Ti, kdo mají talent pro práci s entitami, nebo ti, kdo zatím ještě úplně neví, jak s entitami pracovat, co se může dít je, že tělo, které zůstává tam, kde my, co by nekonečná bytost, tvoříme i ve spánku, může být pod vlivem tady těchto energií, které se můžou vyskytovat v prostoru, kde spíme. A není to úplně bílé světlo, je to bílý ovál s nádechem purpurové a indigově modré. A můžeme používat jako ochranu proti těmhle energiím, ne ochranu násoby nekonečné bytosti, tam by to byla bariéra, kdybychom si my, co by bytost mysleli, že potřebujeme chránit a před nejrůznějšími energiemi, tak nakolik malý bychom se museli udělat, abychom mezi sebe a ty energie vložili jakoukoliv bariéru nebo ochranu. To je něco, tady ten bílý ovál s nádechem purpurové a indigově modré je něco, co používáme k tomu, abychom
našemu tělu usnadnili odpočinek v noci, abychom našemu tělu umožnili relaxaci a spánek. Takže tam je snad patrné, že je velký rozdíl mezi bariérami, co jsou naše pevné úhly pohledu, ani nás, co by bytosti. Těla nemají pevné úhly pohledu, těla jsou ochotná přijímat cokoliv, kdykoliv a neustále. Ta omezení, která my vkládáme vlastně do našeho života, jsou všechno mentální záležitosti a emoční záležitosti. Takže to je rozdíl mezi bílým světlem, tam bylo napsáno, ochranné světlo. To je rozdíl mezi prostředkem, který používáme pro to, abychom tělu umožnili v noci relaxovat, aby nebylo pod vlivem těžkých energií entit, pokud s tím má někdo nelehkost, nebo pokud někdo spí zrovna v prostoru, kde je energeticky velice rušno. Možná se vám to někdy stalo, že jste si na dovolené zabukovali někde nějakou místnost a přišli jste tam a přišlo vám to tam těžké, nevěděli jste, jak se tam vyspíte, jestli se tam vyspíte, po ránu vám tam nebylo zrovna třikrát nejlíp, tak v takových souvislostech byste mohli použít tenhle prostředek, oval, bílé světlo s nádechem purpurové a indigově modré. Takže je to něco jiného než naše pevné úhly pohledu na cokoliv. A pokud má někdo ještě nějaký dotaz, tak velice rychle jsem s ním, protože já už jsem v podstatě řekla to, co jsem říct chtěla. A další záležitosti se dozvíte na té sérii, která začíná zítra. Pár věcí, které ještě můžu zmínit, na které vás můžu pozvat. Jednak zítra večer od 9 hodin je další z webinářů v sérii Království nás. Tentokrát druhý díl vysílání těla a intimita, neboli těla a sex. A já jsem použila to slovo intimita, ale na prvním díle jste se dozvěděli a z těch obrázků, z těch upoutávek na tu sérii bylo zřejmě patrné, že se bavíme o intimitě mezi dvěma těly. Takže to nás čeká zítra o 9 hodin. Spousta otázek, které přišly předem, v podstatě druhá polovina těch dotazů, kterým se budu věnovat zítra. Pokud byste někdo stáli pro sebe nebo pro někoho známého o jednu z mých publikací, které já tady mám, ale nemám je po ruce, ale můžu si je podat. Doufám, že nám nevypne kamera, jak se pohnu, protože tahle kamera zlobí občas, co se tady toho týká, zatím nám drží. Takže moment, podám si ty knihy. Tady jsou. Vytvoř svůj život je moje prvotina z roku 2019, tuším, 2019. Za dva roky na to vyšly Doteky životu, Doteky těl, 2021. A loni jsem vydala Život a jiné vylomeniny. Všechno jsou to postřehy z mého života a postřehy z vědomí. Všechno jsou ty knížky srovnatelně silné. V té poslední jsou fotografie, v té první jsou ilustrace mého známého tady z holandského ilustrátora. Ta, která vás volá po energii, tak ta vám bude chtít přispět. Někteří máte na nočním stolku všechny tři. Kdybyste někdo o ně měli zájem, tak je možné si je objednat opět s věnováním, protože budu od středy večer v Česku. Od čtvrtka facilituju novou Foundation v Praze. Foundation, kde budeme mít konečně poprvé po roce opět k dispozici nový manuál, nové clearingy, nové čistící prohlášení, nové tělesné procesy, v podstatě všechno je nové. Témata jsou obdobná, ale způsob, jakým s nimi zacházíme, je nový, na to se moc těším. A vidím, že Zuzana se ptá, co s bariérami ostatních, když bychom rádi přispěli, ale druhá strana má bariéry nahoře. Být jen prostorem, pozvánkou a mít dovolení pro tu druhou stranu. Ve Foundation máme kapitolu, která se říká energetické toky.
energetické tahy, energetické tlaky. Takže to je ten způsob, jaký my v podstatě máme možnost pracovat s bariérami ostatních. Tam je to naprosto dopodrobna vysvětleno. A já jsem je to tak týden nebo dva zpátky facilitovala sérii o komunikaci. Série se jmenovala Vztahy a komunikace, byla to čtyřdílná série, a kde na jednom z těch živých vstupů, tuším, že to byl hned ten první, jsem dopodrobna tady tohle procházela, co dělat s někým, kdo chce, abychom obhajovali svoje uhly pohledu, co dělat s někým, kdo nám saje energii a chce během toho, chce se během toho té naší interakce na nás nakrmit, co dělat s těmi, kdo na nás tlačí energii a snaží se nás o něčem přesvědčovat. A to všechno se dozvíte na každé, jednak na každé foundation, kde si s tím i lehce hrajeme. A potom, pokud někdo by chtěl to slyšet ještě jednou, anebo se na foundation nechystáte, nebo to na vaší foundation nezaznělo, tak je možná doobjednat si tu sérii Vztahy a komunikace. To je zase i praktické vlastně uplatnění toho, jak pracovat s bariérami a ne ani tak s našimi vlastními bariérami, ale s bariérami tam, kde je mají vyhozené ostatní. A zdravím Renatu na závěr vysílání. Takže díky, že jste byli u toho. A zítra startuje tahle nová série a na Foundation máme poslední volné místečko. Takže pokud by někdo ještě chtěl naskočit do vlaku, který se velice rychle už rozjede, tak můžete. Foundation máme na Karlíně v Praze, nádherný nový sál. A novinek je plno. Novinek je ten trénink momentálně plný. Moc se těším na krásnou skupinu. Opravdu už je nás spousta. A velice rychle to propukne. A jak se to ještě zlepší. A prostor bez bariér se otevírá ve čtvrtek v Karlínské truhlárně. Od 10 hodin. Takže pokud nám dáte vědět do té doby, u toho ještě můžete být s námi, pokud bude ještě volné místo. Nádherný nedělní večer, mějte se krásně. Pa, pa.